Peníze! Beru až 15. Peníze! Beru až 15. Peníze! Beru až 15. Ježišu, mene, to je pruser! Jaaa! Já už mám mokrý fusky, ty vole. Já už mám mokrý kalhoty, ty vole. Zakotvěte, zakotvěte. Kotvíme, ty bebče, kotvíme, vole. Propíchnou, ty vole. Ne, nejbej se, ty srna křič. Toč to. A už jak je to ledový, vole. Ty se pak klikneš. A teď co? Ale musí ležet, ale. Rychle, dokud tady není lidí, dělej, natoč to. A lekni se toho. Lekni se. A teď co mám dělat? Natočíme jak letiště. Ještě. Jakože se páříš, ne? Tak dobrý, já ne, nic páří, dobrý. Děkuji, jeď. Může házet tomu ty tvoje oblíbenci. A fakt jeď maninko, úplně co nejvíc pomalej, no, bez plynu. A teď budeš říkat, přepínám na autopilota, já ti budu odpovídat, nepřepínáš, a ty říkám, přepínám, a já říkám, no nepřepínáš. A pak řekneš, pak dáš tu cihlu na to a řekneš se slovy přepínám, že ho dáváš dolů, jasný? Vidíte jasně rávku? Je. Ne, nejsou tam lidi, jo, vidět. No takže jo, že jo, tak přejeď a připravit a říkáš to přepínám na autopilota, jo? Takže jedem. Přepínám na autopilota. Nepřepínáš. Přepínám. No nepřepínáš. Přepínám. Špatně, stop. Tam je vidět Petra, ty jsi ho ludí. No, pojď. A jeď, já poběžím. A když střílej už, jo, tak tam není. Střílej. A udělej jako, že to střílí. Takhle jako... No. Mačkej to, jakoby, no. A tak... nějaký ksichty, já třeba, jo, trafil jsem. Jo, pardon. Ale nejsou na těch záběrů ty lidi, že ne? Jo. Tak ještě, no, ještě, počkej až přijede, pojď ještě dál. Rápu, a dělej, pojď. A když vystřelíš, tak jakože ta bouchačka tě odhodí, jako. Vystřelat, no. Takhle, aby jsme tam mohli dát ty zvuky k tomu. A ne, nedělej to, tak jeď. Dobrý, a jeď a střílej. A teď? Tady to bude. Počkej, ještě tam je Luďa, že jo, je tam, už jsou mimo záběr? No jsou tam všichni ještě, že jo. Proč nemůžou vypadnout, ty dom? Bum, bum. Ty má rukou do hlavy. No a plácat, no, skákej. Letíš, no, nebo první třeba můžeš na nohy, nebo já nevím. Letíš duchem, no. Prostě, leť s duchem. Proč takhle mávat rukama přitom. Tak to je luxus! Kamera jede. Tak připravit pozor, akce. My jsme skončili. Já udělám pro dobrý záběr cokoliv. Dobrý. Jsem to čekal, že to... Počkej, kamero, nebojte. Pojďte ho vytáhnout. Hey, co blbnete, ty vole? Počkej, jeď. Pomalu. Dobrý. Dobrý, jeď. Dobře, jeď rovně. Ty, co to je? No, taky nechápu. To nemělo být takhle. To směku a ty do toho kecáš, ty vole. Tak co to bude? Můžete mi doporučit nějakou specialitu vašeho podniku? Můžu, ale nebude čo. Máme tu hráškový ovárek, hráškovou kasičku, hráškovou polívčičku, jaký zázrak. Tak co pak to bude? Můžete mi doporučit nějakou specialitu? Můžu, ale nedoporučuji. Máme tu hráškové polívku. Tak co to bude? Počkej, stříkne. Můžete mi doporučit nějakou specialitu vašeho podniku? Akce. Můžete mi doporučit nějakou specialitu vašeho podniku? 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 Kam čumíš, čum na něj, ne? Akce. Kdo má točit? Čižník. No a pak bychom tu měli hranolky. Skvěle! No a pak bychom tu měli hranolky. Skvěle! Pozdě, zrážka. Já jsem se lek. Tak ještě.
Dones mi ten hrachový zázrak. Za ty vole. Přepad za mícha. Co? Tady je všechno teplý. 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 Už jsi měl dávno zdechnout, ty si to nevadí. Takže znova, no, znova. Dávku, ty debile. Já jsem ti řekl, že máš padat, ty už tam nejseš. No. Aby ses nepokakal. Špatně, špatně. Aby ses nepokakal. Aby ses nepokakal. Aby ses nepokakal. Koukáš do kamery. Aby ses nepokakal. Aby ses nepokakal. No to se nepovedlo. Au. Ale máš tam tu matračku furt. No je to. Tak. Takže přicházím, jako jo? Co jste blbci, ty musíš tě učit! Ale... Víš co, jako dobří chvíli. Tak se zastaví, koukej. Takhle, aspoň... Přesně, no. Ne, nevím, co dobří chvíli, jako. No, dobří chvíli. Do kulí třeba, do kulí. Tak jo, kouká na kopu rád, jde. Tak jedem. Kopu dobře, kopu rád. Ty vole, to je zase. No, teď to bylo skvělý, ty vole. Nemůžeš tak jednu ránu, ty vole. Ale vysel se na ty hráty. Nebo něco, ty vole, já nevím. Tak nejskoč, aspoň. Přesně. Běží, ale dělejte, dělejte, skoč na něj. Ty co dělejte? Dávku, skoč na něj. Skoč na něj a škrť ho. Škrť ho. Ale to musí vypadat, no. Musíte... Jakou ránu si dejte prostě něco se pobít. Jděte víc do sebe. Vy se toho bojíte prostě. Jděte víc do sebe. Tam jsou půl metru jí mezi. Tady jo. Nasaďte se na sebe. Vytočte se. Ono. Vytočte se. Přesně tak. Jo. Tady to jenom. Hnedka vyskočí. No a stůj. No tak ten můj on se zastavil. No počkej. Já budem za uši. Mlaďo, na uši, za ksich to. Za vlasy. Nahy a za vlasy. To je vidět. A buď druhej, to bude dobrý. Ty vole. Hned v kanclu, ne doma, to ti to Máš to? A ještě jednou. A ještě jednou. Nedostala jsem to 3 dny. Je to tak, ne? Víš, to jsem to nedostala. Ale ještě jsem to nedostala. My jsme vám taky nic neposílali. Ale ještě jsem to nedostala. Tady mě říká, abych vdechla, jako zdechla teda. Ne, kejte jim to. Prej zdechla, ty vole. Tak znovu. Ale koukni se na tohle. Ne, to není na pušu šilatu. Prostě ho plakne. Koukni se na tohle. Tak to uber. Koukni se na tohle. Ajo, chápeš, ty ukážeš. Ukážeš, ukážeš. Vycházející z člověka. Který zkonzumuje neznámou látku. Ještě jedno. Ještě jedno. Vycházející z člověka, kterou konzumuje... Vycházející z člověka, kterou konzumuje... Vycházející z člověka, který... spouzdřel... Tájo. Tak jo. Ty krávo! Jo, to vyšlo se. Dobrý. Hned?
Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Hned? Dobrý. Dobrý. Ale já mu zase připlas z téhle strany. Zase, dolů hlavu, ale... No a teď se k němu přikládá. Ale dej dolů hlavu první. Tak si dva jedna můžeš. Můžeš. Ticho, no to je jedno vlastně. Ráku, já tlem se. Jen tak tam jdi, tři, dobrý. Dva, a ty můžeš se netlem. Ráku, je trochu nějak normálně, třeba na břich, no to ne, zas. Ne. No třeba tak. Připlas se teď k němu. Můžu. Jo, můžeš. Ó, oh, já si, neodcházej. Musím. Můžu zachránit svět. Ale já se z toho strojí, tu ale. Oh, Jamesy! No, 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 pojď, pojď, přidaj. Jo, dobrý, jo. Opadej. Můžem. Počkej, jak to bylo? Čteš jako... Tam přijde se až však, je tam vidět, no. Úplně, výraz, smrtící výraz, smrtící výraz. Máš, umáš před sebou a čum před sebe úplně, a vod úplně umíralý ten. Čiže právě stavně do vstupu, jsem omylem vyny své. Ono to pak stříklo. Jo, já mu to říkám, já jsem to zvlád. Tak se nemusím dobit na sobě, že jsem to zkazil. Dobrý, každý to, já jsem to zvlášť. Máš brýle, jako dobrý. Já ti pak mažu do hlavy, vole. Ne, jo. Co, ani náhodou, na zvyseru. Tak to budem dělat. Nic, to jsem dělal teď přeci. Tak dáš pro mě dva? To bude nic volat. Jo, tak mě dej odstříkat jednu ty do mě a jednu na tebe. Bude taky dělat. No. Tak, tak, tak. Nic mě neukazuj. Nezdržuj. Všechno vím. Všechno ty vole mě jim na moc. Pro mé fanoušky. Děpně komar. Kdo mě chce zaměstnat, tak jako James.